Ahoj kamarádi, tak my dneska zkusíme si zavolat na času stále dost, jaká je tam možnost cestování a jízdenky. Takže uvidíme, co se nám dneska poštěstí. Uvidíme. Tak nějaký slevy tam máme letitý, tak uvidíme, kolik budou stát ty jízdenky. Pro více informací stačí nahlas vyslovit název jedné z následujících oblastí. Vlakové spojení, nákup jízdenek, ztráty a nálezy, inkarta. Pro vše ostatní vyslovte slovo ostatní a přepojím vás na operátora. Ostatní. Bohužel nerozumím vaší odpovědi. Vyslovte prosím znovu jedné z následujících. Ostatní. Bohužel ani teď nerozumím. Ostatní! Spojení na operátora. No, zaplať pánbu, robote. Omlouváme se, ale všichni naši operátoři právě hovoří. Vyčkejte prosím na spojení. V neděli všichni volají, vole. Času stále dost, s námi pojede. To znáte ten vtip, jak se přijde přihlásit ten člověk na práci Českým dráhám a říká: prosím vás, nezlobte se, já mám 3 hodiny zpoždění, a si mi říkají tak, a mě říká: super, bereme vás. A něco podobného. To, že to chci řešit, přátelé, to byste neuhodli. A vy budete moc hádat, kam to chci mizet. Naši operátoři stále hovoří. Úplně všichni. Využijte našich webových stránek www.cd.cz. Už jsem celek, že by náhodou to někdo zved. Jede to přes Pražce. Přeskakuje jim to. To bude asi přípoj na Ruzyni. Právě narážíme, nemáme čas. Dobrý den, tady Pavel Lukáš Ševčík, slyšíme se? Já mám na vás takovou prosbu, já bych se chtěl zeptat, já jsem uvažoval nad tím, že bych se chtěl podívat na advent. Chtěl jsem se zeptat, kolik by stál vlak, aby to, dejme tomu, někdy jelo přes noc, ráno to přes samý den by to odjel třeba večer zpátky do Prahy. To já potřebuji se dostat až do Plzně, jo, ale hledám prostě spojení mezi Čechama a Dobře, mi testuje do ještě nemáme. Aha, takže jako spoje... Jako tam byly takové sezónní spoje nasazené na vy si teda myslíte. No ona jiná neexistuje. No, dobře. Tak, jako to byly sezónní spoje, které tam jezdily jako do toho. To myslíte říct, že tam žádný vlak nejede během roku, nebo co? Tam mají žijou lidi, ne? No, tak určitě ano, ale jsou spoje třeba přes Německo, přes Mnichov. Musel byste... No to je mi celkem jedno. Třeba. No, to je mi celkem, jako jestli je přes Mnichov, tak je to na cestě, že jo? Jo, tak spoko. No, já chápu, že přes O***** jedeme vyhlídkovou trasu, to chápu. Takové spoje skutečně jsou, že třeba jedete do Mnichova, z Mnichova nočním spojem, abyste byl třeba ráno. No. Pokud by vám vadilo, tak určitě takové spoje jsou k dispozici, ano. To mi nevadí, protože říkám, já jsem věděl, že se bude přestupovat, že jo, někde, ale... Jako, tak říkám, je to taková nabídková cena, je jich teda skutečně málo. Když byste měl štěstí, tak se můžete dostat třeba do takzvané jízdenky z Paršína, která vlastně vám zaručuje i lůžko na ten noční spoj. No, já bych potřeboval lůžko bez pourazu zad, takže vlastně já bych potřeboval něco v leže, že jo. Říkám jako sedět x hodin po šrubom v pátry se mi nechce, jo. Proto jsem říkal, že bych vzal noční spoj, dejme tomu v Čech, přes Mnichov do a dejme tomu zase ten samý den, večerní spoj. Takže ta trasa vychází jedna trasa, abyste byl třeba, vyjel byste třeba ve 3 hodiny z Prahy do Mnichova, z Mnichova nočním spojem do té a ta cena vychází asi na 2000. Mhm. Je to i s tím lůžkem vlastně, je to kompletní. Jasně. A to stejné zpátky.
Dá se to teda takhle sestavit, že byste ten den příjezdu zase odjela večer zpátky do Prahy? Jo, já jsem se chtěl podívat na advent, jo, já tam jezdím řadu let v létě a na jaře, ale advent, to by jsem se chtěl podívat, říkám, mám tam kamarády, jsem se za leta seznámil, takže jsem se chtěl právě dostat za ním, aby jsem poznal, že jsem chtěl přijet snad určitě. třetí advent na otočku, třeba se jenom podívat do že každý zná v létě, ale málo kdy zná v zimě, že? Přímé spoje prostě nemáme k dispozici, a jak jsem řekla, třeba přes Linz, Salzburg, nebo přes to Německo, kde tam je skutečně jenom ten jeden přestup, když byste jel přes Rakousko, tak se přestuje v Linci, potom v Salzburgu, a ze Salzburgu jsou taky přímé spoje. Takže A takto. která pavěte je rychlejší? Ale To vychází úplně na stejno. Jo. Jo, vychází to prostě na těch 16. Ale to se, já to řekl blbě, jestli člověk bude přestupovat, v tom Mnichově tam je nějak hodina asi přestup, že jo, tam bývávala. No, tam přesně je, tam je ten časový prostor takový lepší, no. Jo, takže by se tam mělo to vejít, i kdyby se to někde zpozdilo teda. Je to tak, ano. Jo. A Ale jak to stejné má Rakousko, není to přestup jakože 5, 10, 15 minut. Že tam vždycky je tak těch 25 minutek na přestup hodinka. Takže je to podle toho třeba, jaká cena se nabízí. Určitě je to možné takto i vybírat, protože ten sparšín třeba na to Německo nebývá úplně častý, že jsou hodně, hodně vyprodané ty spoje. No, ty tam mají kon za 8 euro po celý Německu, že? To je mi jasné, tam to je jako všichni blázni. No, takže vlastně oni si dokupují jenom třeba rezervace, ti Němci, takže skutečně ty spoje jsou. A ta jízdenka, jak pa se to dá zařídit, to musí na plzeňský hlavní nádraží a koupit si to tam, nebo jak pa to se to dělá? Pokud budete mít štěstí, tak můžete si koupit přímo na e-shopu Českých drah, jde o to, jak hodně dopředu si tu jízdenku budete kupovat, když se dívám třeba na listopad 9.11. ano. Já jsem chtěl jet někdy konč... máme, je to asi 10 dnů dopředu, prostě, jo, 10, 15 dnů dopředu, tak když ty jízdenky jsou k dispozici, tak se dá dostat na částku, hned vám řeknu, třeba těch 10-15 dnů a jízdenka by byla do tak by vycházela třeba na 1100 korun. Jo, já jsem právě to je to prostě, uvažoval... Je to prostě čím dříve, tím lépe. Já jsem právě uvažoval termín vlastně 3. 4. prosince, jo. No, jo, určitě. Já jsem chtěl na adventní neděli protože druhou. Protože Německo má jako předprodej a ty jízdenky se dají koupit už teď. Jako 90 dnů je Německo s předprodejem, oni mají hodně jako dnů, kdy si můžete koupit jízdenku, my třeba máme těch 60, na některé spoje jenom 30 dnů, ale Němci dodržují hodně u těch svých nabídek těch 90 dnů, takže tady si můžete tu jízdenku koupit, když teda se podíváme na 3. prosince, to je sobota. No. No je, já bych se zase třeba vrátil na pondělí domů, to mám v pondělí narozeniny, jo. A vidím, že skutečně teda se to nabízí, že 1100 korun na tom třetí. Jo, protože internetový... Což je výborné, protože jo. Když si budete brát i cestu zpět, tak se dostanete na nějakou částku 2200, 2500, což je úžasná cena. Tak to je docela dobrý, jo. Takže stačí... Tak je to dobré, ale naplánovat dopředu. Jo. Tomu upozorním, že třeba když si kupujete tu jízdenku a je to ta vlastně globální cena s tím sparším nabídkou, tak ta se nedá vracet. Takže musíte se dobře rozmyslet. Jo, jestli pojedete, jestli to vyjde nebo nevyjde. Ty ceny jsou výjimečné, prostě výjimečné a nízké, protože jako klasická, to jsou nabídkové ceny, proto je jich vždycky jenom několik. A klasická jízdenka, třeba kdybyste si kupoval mezinárodní jízdenku, tak jedna jízda vychází na 3500. Jo, ten rozdíl je veliký. Ta cena, to se bavíme o ceně teda s, dejme tomu, s lehátkovým vozem. Prahy až... S lehátkovým vozem. Ano. Jo, protože já mám internetový možnost internetového nákupu, tak jsem se chtěl zeptat, ty ceny se potom nějak razantně liší, když se koupí u vás na nádraží jako přímo? No razantně se neliší, jenom je tam poplatek. Kolik je jo, ten poplatek? Když je k dispozici ta jízdenka u mezinárodní pokladny, tak se zvyšuje o 50 korun.
To se není tak razantní. To už jsem chtěl, že to Taky bude no. horší. Takže stačí někde v polovině listopadu prostě si na ten advent si vybrat ten termín a domluvit se teda na tý, na týden. Takže říkáte, že to je kolem, to říkala, kolem 1200. Čím dřív koupíte, tím to bude, už můžete koupit. Tak díky moc, protože říkám, já jsem to tak chtěl naplánovat, protože říkám, mám narozeniny právě v pondělí toho 5., tak říkám, potřebuji se tam podívat před narozeninama. Tak to je úžasné, tak hoďte štěstí, ať vám to vyjde. Díky moc. Vzhledem k tomu, že jsem u Českých drah často cestoval a vzhledem k tomu, že potřebuji bezbarový vagón, potřebuji lůžkovou, zajištění lůžkový a vymyslel jsem si otočkový vejlet, to znamená x hodin tam s tím přestupem, x hodin zpátky s tím přestupem, který jsem si chtěl nadělit k narozeninám, tak mi tam přišla nějaká sleva. Běžný člověk by tam se dostal zhruba mezi 3 500 a 6 000 korun. Podle toho, jestli by jel severní stranou nebo jižní větví. No a já ať pojedu jakoukoliv větví, tak to mám za 1100 maximálku. I s lehátkem. A bez bariérákem. Takže přátelé, asi je rozhodnuto, kam se letos na svý narozeniny na advent podívám. Bylo to velmi netradiční místo. Všichni tam jezdíte převážně v jiný časový horizont, než tam pojede tohleto pako jako já. No, vidíte. Takže se těšte. Možná se tam odsaď uvidíme na mý narozeniny. Dobro, kdo šli. Zdravím. Zvona, zvonek.